večer, milí tifáci. Vítejte u další lekce německého jazyka. Alles Gute! Již dlouho jsme se, milí tifáci, nespařili. Promiňte, nespatřili. A proto honem do práce. V dnešní lekci se budeme zabývat medicínou. Říká se, že dnešní medicíne vám lékaři vidí až do žaludku. Ano, a my se do něj dnes podíváme se známým tyrolským profesorem a chirurgem. Doktorem Ernstem Bösem. Ale napřed si proslyštíme některá slovíčka. Opakujte si s námi. Ernst. Vážný. Ernst. Vážný. Böse. Zlý, bolavý, schátralý. Böse. Zlý, bolavý, schátralý. Operation saubere Händen. Operace čisté ruce. Operation saubere Händen. Operace čisté ruce. Der Peichel. Peichel. Der Peichel. Peichel. Unerwartene Komplikationen. Nečekané komplikace. Unerwartene Komplikationen. Nečekané komplikace. Gute Nachricht, schlechte Nachricht. Dobrá zpráva, špatná zpráva. Gute Nachricht, schlechte Nachricht. Dobrá zpráva, špatná zpráva. Filzhausschuhe anziehen. Natáhnout bačkory. Filzhausschuhe anziehen. Natáhnout bačkory. A nyní si řekneme celé věty. My začneme operaci. Musíme mít čisté ruce. Operation saubere Händen. To znamená, má-li u sebe pacient víc jak 10 milionů, dáme mu rajský plyn. Paris gas. A potom musíme pacienta ocholit. Lékaři mají malé platy. Ale mohou si tak dobře přilepšit. Co to vidím? Pacient u sebe nemá. Cestovní připojištění. Das ist unerwartete Komplikation. Nepatí, zatím se podíváme, z jakého je pacient testa. Plíčky, jatýrka, ledvinky. Das ist der Peichel. Ostatně tento průřez s panem pacientem. Uveřejníme každý den v denním tisku. Konzílium je připraveno k operaci. Napřed ovšem zapneme odsávání. Stop! Nikdo nesmí ven. Někdo ukradl instrumentářce peněženku. Das ist unerwartete Komplikation, aber Prag ist sehr schön. Pan profesor začíná operovat. Fuchsschwanz. Pilka ocaska. Der Hasák. Hasák. Amerikanische Kennzeichnung. Zahraniční SPZka. Je čas zveřejnit pacientu jídelníček. Wurst. Bursty. Leberwurst, jitrnice. Immer noch Leberwurst, stále jitrnice. Die Kappe, čepec. Presak, machor. Das Buch, kniha. Vypláchněte si. Kaninchen, králíček. Konzilium zvažuje další postup. Pacient by chtěl do pracovního procesu, ale... Když už jednou někdo je nemocný, tak má koukat, aby byl zdravý a ne nemocný, když je zdravý. Takže když už jednou někdo je, tak má být zdravý a ne nemocný, jak tomu většinou je. Pacient nám schasnul. Musíme ho někde zašít. Máme pro vás dvě zprávy. Gute Nachricht und schlechte Nachricht. Napřed tu špatnou. Pacient nám natáhl bačkory. A teď tu dobrou. Pacient vám posílá štědrou výslužku. Dobrý den, televize. Mám pro vás náměta reportáž. Vážení diváci, ujišťujeme vás, že máme pana pacienta natočeného v daleko choulostivějších situacích. A ty přišli potom. Máme natočené opravdu otřesné záběry. Opravdu jen pro otrlé nátuvy, ale protože víme, co to je opravdu morálka. Čistě z etických důvodů rozhodli jsme se použít jenom část natočeného materiálu. No a
při příští lekci, milí tipáci, si budeme vyprávět veselé příhody příští s natáčením. Děkujeme za pozornost a nashledanou. A těšíme se při příští lekci německého jazyka. Alles Gute!